Dneska tady, asi jste se přečetli v novinách, měla být Bára Baziková a v podstatě po asi vlastně 5 letech se stalo, co se mi teda ještě nikdy nestalo. Tak asi je zbytečný to na začátek rozmazávat. Pojďte si to poslechnout. Ano. Tady je Bára Baziková, čau. Čau. Nazdar, neruším tě. Ne, povídej. Pavle, prosím tě, já mám takový problém, nebo spíš dotaz, jo. No, jak máme jít s Liborem Vaculíkem 14. k tobě, tak my jsme o tom vedli takovou debatu trošku a jako nabízí se taková jedna věc, takhle, abych ti to řekla upřímně, on Libor jako tě moc nemusí, jo. A Libor prostě jako nějak spíš tam jde kvůli mně, jo, protože jako teda jdeme představit Lukrécii a no a má problém s tebou, protože tak jako znáš to, tak někdo je oblíbený, někdo ne, tak prostě ty seš asi jeho neoblíbený. Ale já teda, pokud mám být taky upřímná, tak já se taky trošku přikláním k tomu, jestli když bychom tam teda měli jít, jestli bychom to třeba nemohli udělat nějak jako trošku jinak. Napadlo mě, jestli bychom to nemohli udělat třeba bez tebe, jako že by to třeba tenhle ten jeden díl odmoderoval někdo jiný třeba, jo. Jestli já totiž znám jednoho kluka, jmenuje se Pavel Kouřimský, to je prostě kluk, který moderuje nějaký rockový festival a tak. A ten jako by byl možná ochoten prostě ten díl jako udělat s náma, jo, aby to bylo nějak zajímavý, ale aby jsme tam prostě jako byli, že? Protože to vypadá tak jako, že prostě když tam budeš ty, tak tam nepůjdem. A já teda nevím, já jsem třeba se dívala teďka na ty poslední díly, prostě, víš co, tak děláš to 6 let a je to takový, je to prostě pořád stejný a pořád je to takový, já nevím, jestli mi rozumíš, jako, že... Já ti rozumím. Problém je jiný. Problém je v tom, že tím, aby to dělal někdo jiný, to není jako moje rozhodnutí, jo. Takže bych se měla obrátit na někoho jiného. No a to je okamžik, který prostě, jako já to samozřejmě můžu navrhnout, nebo se můžeš obrátit na někoho, jako co se týče dramaturgie, tady Honza Kratochvíl, který je vlastně dramaturg celé té věci a je za to jakoby za Českou televizi zodpovědný, jo. Jo, a tobě by to jako osobně nevadilo? Jako nebereš to nějak jako... No tak je to, jako přijde mě to jako přes hlavu teda, jo. Jako mě osobně, jako, že... Tak já nevím, no, tak hele, díváš se třeba někdy na to, když se to odvysílá, natočíš si třeba někdy nějaký díl a koukáš se na to? Ježišmarja. Jo. To jasně. A nepřipadáš si někdy jako třeba, že už je takový... jako... Tak jako víš co, tak to je model, který prostě každý na to má nějaký názor, že jo. Je to prostě tak, že my se jakoby snažíme nějakým způsobem ty věci proměňovat vevnitř a furt s tím něco jako dělat a já si nemyslím, že by to bylo jako furt stejný. To já nemyslím, to já spíš myslím jako od tebe, jako přímo od tvý osoby, jako osobně ty, jako tvůj prostě přístup a vůbec třeba i jako tvoje moderátorství, včetně tvýho tak... No, ale jako víš, já ti to říkám teďka úplně na rovinku, protože... Jo, to je v pohodě, jako to samozřejmě říkají, akorát ti říkám, že je to pořád, přijde mě to jako na hlavu kvůli tomu, nebo přes hlavu kvůli tomu, že za těch 6-5 let, jako co to je, tak... já jsem jako nikdy nikoho nenutil, aby tam šel. Vždycky, když ten člověk jako šel, a víš to dobře, tak to prostě bylo na základě. Já vůbec nevím, co se stane, nebo jestli ty lidi, který o tom jako rozhodujou, nebo můžou jako rozhodnout, jestli prostě by do toho šli, že by to dělal někdo jiný, jo. Ale v okamžiku, kdy to bude dělat někdo jiný, tak já si myslím, že to je můj soukromý názor. Já si myslím, že na to nepřistoupí jako čistě z principiálního hlediska, který se jmenuje, že se to jmenuje Noc s andělem prostě. A že to 5 let jakoby provázím. A vlastně jako možná jo, ale museli by ty lidi mít jakoby důvod, proč to nedělám. Tak já bych to tam třeba řekla, že? No já nevím, no tak...
Jako víš co za problém, že ty třeba sondoval si třeba někdy mezi lidma jako svoji oblíbenost, nebo prostě, jako víš co za průser, že prostě spoustě lidem prostě už lezeš na nervy, jo? Jako, že už jako toho, že už je to, já nevím, jak ti to řekla, jako že už prostě, já jsem třeba Jika mluvila nebudu radši jmenovat s kým, kdo tam u tebe byl, kdo tam byl u tebe minulý týden jako host a říkal prostě, to je takový oprus, on je prostě už jako, to už se nedá, jako. Takže, no hele, tak nic, tak... Tady byl Dan Barta. Prosím? Minulý týden tady byl Dan Barta. No, takže už to víš, no. No jo, tak víš co, on ti to nikdo do očí neřekne, že jo, to je zase takový jako... Je to těžký, no. No hele, tak já nevím, tak já to prostě ještě teda si promyslím. Je to Baruško, zvlášť to čistě z tohohle hlediska, já ti říkám, je to tak, že já si samozřejmě jsem vědomý spousty jako limitů, který to má, ten pořad, jako včetně mě. Na druhou stranu ten pořad se nikdy netvářil, takže prostě to může moderovat kdokoliv. Jo. Že to je tak, že to je prostě autorský pořad můj. Já vím, no. No. A na jednu stranu chápu, že můžu někomu líst na nervy z mnoha důvodů, i to tak jako vím a spousta lidí to píše a spousta lidí to tak jako má. Na druhou stranu se jako průběžně celou dobu, co ty věci jedou a co nějakým způsobem na tom pracujeme, tak prostě jsou tady lidi, který se mnou na těch věcech dělají a který prostě se snaží nějakým způsobem, kromě strukturálních věcí a kromě nějakých věcí, které fungují jako v tom pořadu, a to víš, moc dobře, to je miliarda věcí, které vůbec nesouvisejí s tím, jestli já jsem nebo nejsem moderátor. A vlastně je to tak, že na druhou stranu ti můžu říct, že za poslední tak jako půl roku ten pořad jde furt nahoru. Tak prosím tě zadrž. I ve sledovanosti, i v oblíbenosti. Jo, prosím tě zadrž. No. A já ti něco řeknu, jo? No. Tak tohle celý, co si teďka vyslech ode mě, je normálně for, který tady se mnou přichystala tvoje žena. Výborně. Panč prostě měla pocit, že by se ten pořad měl nějak osvěžit a nevěděla nic lepšího, než prostě tady mě dneska, když jsem tady vysílala v rádiu, mě čapnout a říct, hele, vymyslíme něco na Pavla, jo. Tak já ti můžu říct, že teda už se mi chce brečet, protože je to strašný někomu něco takového říkat. Normálně mě tady se dělá blbě od žaludku, protože je to sviňárna, že ti mám říkat tady takovýhle věci, které si prostě nemyslím. Já si myslím, že jsi skvělý moderátor, že to děláš dobře. A že to je prostě jenom, že víš co, kamaráde, ty vždycky v každém díle si připravíš nějakou sviňárničku na ty svý hosty, kde vyhrabeš v archivu tu nějakou sračku a tu nějaký prostě prohřešek. Takže prostě se nabízí, že jako tentokrát by se mohlo odvysílat tohle, jak jsme napálili Anděla. To se teda fakt povedlo. To jsem ráda. Ale bylo mi hrozně. Vyřiď si to doma, prosím. Hele, jako, víš co, jako mě, když jsem to teď znova slyšel, tak jako musím ti říct, že těch 7 nebo kolik a půl minuty, opravdu, to je taková hustota, jako, Baruško, dobrou noc. Dobrou. Jsem rád, že jsi tady. Až příště tvoje žena přijde za mnou, abych vymyslela, nebo abych tě něčím vypekla, tak si to rozmyslím. Ne, opravdu, jako, normálně, jako, jsem si to celý znova prožil, teda, ti musím říct.